Zdravím vás u dalšího mimořádného BBOčka z juniorského minikempu na Trnové. Naši mladí junioři se krásně vyspinkali a po snídani se hned vrhli pod dohledem Milana Wittersmana na bowling. Pěkně v klidu a bez násilí. Testovací holčička Miluška, která se účastní celého programu, jako všechny děti, ještě nechce spáchat sebevraždu. Naopak program se jí prý velmi líbí. Výsledky dopoledního bowlingového turnaje se sečetly a každý si odnesl fajn cenu. Dnes to byly batůžky, které se každému budou určitě hodit na středeční bojovku. Po obědě čekalo na účastníky juniorského minikempu překvápko. Na Trnovou přijeli profesionální hasiči z Řevnic a bylo se opravdu na co koukat. Děti a Miluška si mohli prolézt celé auto a vše si osahat. Je to až neuvěřitelné, že nikdo z účastníků nic neurval a nebo si neodnesl žádný suvenýr. Hasiči nám také ukázali, s jakou technikou pracují. Jako figurant se nám byl Páťa Pechár, který byl samozřejmě jako zraněný. Naši mládenci, kteří nejprve hltali každé slovo hasičů, využili situace a zafixovaného Páťu odnesli za hasičské auto. Okamžitě ho vraťte na zpátek! Vraťte ho, otočte ho! Hasiči nám také ukázali, co dokážou udělat speciální nůžky. S železnou trubkou si poradili jako nic. Naše tahá děťátka naštěstí nikoho nepřišmykla. Sláva! Hasiči pak ještě odpovídali na otázky prsků a občas byly opravdu záludné. No a na úplný závěr jsme se mohli v hasičském autě i projet a myslím si, že to byl zážitek úplně pro každého. No řekněte, kdo z vás v takovém speciálu jel? Každopádně hasičům z Řevnic moc děkujeme, že si na náš minikemp udělali čas a všechno nám ukázali. Naše omladina se pak vrhla opět na bowling a po zhruba 2 hodinách dorazil na Trnovou další speciální doprovodní program. A jak můžete vidět, dorazila na Trnovou speciální sanitka. Ta je určená na převozy dětí. Pořadníček, šéf firmy Trans Hospital, nám vše, co jsme chtěli, otevřel, rozbalil a ukázal. Si nemohli nechat pít i s vezením v sanitce a byl to opravdu kofr. Druhý den juniorského bowlingového kempu se, myslím, vydařil. Ještě jednou velký dík profesionálním hasičům z Řevnic a Bořkovi Bůčkovi z Trans Hospital. Tak a to je z druhého dne takřka všechno. Před večeří se ještě potrénovalo na drahách, po večeři se kvízovalo, no a pak se promítal film na velkém plátně. Další BBOčko uvidíte zase zítra, tak se mějte fajn a nazdar.